Dnes tady mám naproti sobě netradiční hosta Radima Voliguru. Radíme vítej. Zdravím. Přemýšlím, jak tě pozdravit. My se s Radimem známe už hodně dlouho. Já s Radimem několik let spolupracuju. Radima Valiguru někdo zná možná jako bývalýho trenéra z tenisu, speciálně díky třeba Martini Hingis. A dneska školí, trénuje, koučuje spoustu manažerů, podnikatelů a tak dál. Ještě vyšla jeho čerstvá kniha, Radíme, čím se zabýváš? Tak, já se zabývám věcí, nebo respektive tématem, který se nazývá mentální odolnost. Je to v podstatě určitá forma, řekněme, seberozvoje, nebo respektive dovednosti, tréninku určité dovednosti, která která nám slouží k tomu, abychom si dokázali víc vědoměji a víc vědomě zacházet se svým životem. Respektive, když to řeknu víc technicky, tak uh, mentálně odolný člověk je tehdy, kdy uh, se jeho buňky, šedá kůra mozková, je aktivní, na rozdíl toho, že v podstatě nejedná pod emocí, ale je schopen... Naroz, uh, je schopen díky aktivní šedé mozkové, kůře mozkové si uvědomovat věci a tím pádem v podstatě má přístup k maximální inteligenci, jak je to jenom možné. To znamená, ten trénink, ten trénink který nám tady tuhle dovednost dává, v podstatě nám zvyšuje kapacitu, kapacitu energie vlastně na periferii našeho neokortexu nebo na, respektive na našem mozku. Mm -hmm. Pojďme po, po těch jednotlivých oblastech, co vlastně nebo jak ty konkrétně trénuješ nebo jak, jak funguješ, to znamená ten sport, ty jsi původně z tenisu, trénoval si Martinu Hingis, ale tam ještě jsi byl jako trenér fyzického tenisu. To bylo, to bylo do roku 2007, ano, to znamená do nějakého roku 2010 jsem se pohyboval hlavně v tenisu, kdy v podstatě od nějakého roku 2005, když jsem ještě pobýval ve Švýcarsku, tak samozřejmě díky spolupráci s Martinou, která, která tou dobou byla v podstatě Martina byla čtyři roky první na světě, že do, do nějakého roku 2000, a 2001, pak pak měla nějakou pauzu, a když, když vlastně v roce 2005 dělala comeback a dostala se zase znovu na páté místo, tak jsem byl u toho tehdy. To byl strašně mladý, na to trénovat takovouhle hvězdu, ne? No a to je, právě, to je právě ono, protože mě bylo tehdy 24 let, byl jsem původně samozřejmě jako sparring partner, jsem tam vstupoval, kdy jej, její trenérka byla její máma, Melanie Molitor, a já jsem v podstatě nějaké dva roky asistoval, byl jsem u, to, u té Martiněné techniky, byl jsem, byl jsem, denně jsem s ní hrával, denně jsem s ní hrával sparingové sety, v podstatě díval jsem se pod ruky toho, jak, jak spolu trénují. No a když Martina dělala 2005, to byl vlastně podzim 2005, když ohlásila comeback, že se zase chce vrátit do vrcholového tenisu, tak, tak tehdy jsem dostal nabídku, že tam, že můžu, nebo že ní. takže vlastně takhle to začalo tehdy. A mně bylo 24 let a samozřejmě teď si představte 24 letého kluka, který sice jako už má nějakou průpravu, to znamená už žije v té cizině, už ovládá ty jazyky, už v podstatě je zvyklý na nějaký jiný způsob uvažování a dostane se, najednou přijedete do Austrálie, kde kde víceméně a, jsou plné noviny toho, že Martina zrovna turnaj, kde Martina hrál, byla jako hlavní hvězda, že teďka se otevře ta letišní hala a vy tam vlastně přijdete a na vás se, a, se sype kupa novinářů a, a před vámi stojí bílá limuzína, si pamatuju, jako ta dlouhá taková, jo, máte pronajaté patro pětihvězdičkového hotelu, v podstatě máte dvoupatrový apartmán a teďka teď. To, tohle je vlastně první kontakt tady s tím velkým světem. Kdy Martina ač, ač nebyla ještě na žebříčku vlastně WTA znovu, tak tak byla, byla opečovávána jako skoro jak světová jednička. Jo, což Bylo to sam... spíš jako nadšení, nebo naopak stres? No, to je právě ono, jo. že to byly vlastně pocity, které se míchaly, kdy já jsem šel do obrovského, v podstatě neznáma pro mě, ale tak šíleně jsem se těšil. To si pamatuju, že vlastně pro mě to byl splněný sen, kdy jsem se jako z člověka, který, který ten, ten velký svět vrcholového sportu viděl, jako řekněme, z povzdálí, tak najednou byl, byl hozen v přímo do, do, do centra tady toho dění. A samozřejmě, ačkoliv jsem si to nepřipouštěl, tak, tak to vůbec nebylo jednoduché. Jo. To znamená, to byl i důvod, proč jsem začínal, proč jsem se začal věnovat tady těmto věcem, protože napřed samozřejmě mě to zajímalo nejvíc, jak to zvládat, jak jako zvládat tady ten tlak. Proč, proč se děje to, že a, hráč který jako třeba byla Martina, nebo jako je Martina, tak víceméně, když na tréninku hrál nějak, tak přišel zápas, který byl před publikem, byl před kamerami, hrálo se o, samozřejmě o body, o, o slávu, o spoustu peněz a najednou ten její ten jej výkončil nahoru. A to bylo vlastně něco, co já jsem zažíval každodenně, co já jsem, co já jsem byl velice jako blízko tomu přítomen a, a mě to jako velice zajímalo, protože to bylo vlastně to gro, jedna věc je umět techniku. To znamená umět pracovat s tělem, druhá věc je umět pracovat v podstatě s taktikou a s nějakýma, řekněme, šablonama, no ale třetí věc je to umět to vlastně celé provést, zrealizovat. To je právě to, co mě na tom zajímá, protože já si myslím, že toho to úplně každý zná, stejně jako každý zná principy, když, já nevím, matka jde třeba do nějaký krizové situace, co se týče dětí nebo svého dítěte, jak najednou je schopná dejme tomu, se tomu říká nadpřirozený schopnosti, nebo zvednout třeba, jsou případy, kdy matka nadzvedla auto, když se tam nějak zakutálo dítě a podobně. Jaký je teda proto vysvětlím, že já to znám, asi každý to zná, ale dokážeš nějak nám to přiblížit? Tak, teďka si nasadil laťku... Hodně vysoko, protože samozřejmě tady se dostáváme do nějaké jako jiné roviny práce s energií, která trošku, trošku dost už, už souvisí i s nějakým duchovnem, protože samozřejmě, jak se říká, jak je to víra tvá tě vyléčí, nebo respektive, když něčemu, je o něčem člověk přesvědčen, tak nepochybuje a veškerá jeho energie je zaměřená jedním směrem. A tady v tomto ohledu, když půjdeme trošku do střev tady těch věcí, tak je potřeba si uvědomit vlastně, co to energie je, jo, protože a k tomu, abychom něco mohli udělat, něco, na co nám racionálně není vysvětlení, to znamená, když si vezmete netrénovanou, zrovna tady ten příklad, když použíš, si vezmeš nějakou netréno, netrénovanou osobu, která v podstatě nemá svaly, že nemá, nemá výkon, není, nikde nezvedá činky a tak dále, a najednou udělá výkon, který je srovnatelný s někým, kdo, kdo naopak tu sílu používá denně, tak samozřejmě pak se naskýtá otázka, jako jak je to možné. A, a tam se právě bavíme o energii, protože máme, když bych to úplně zjednodušil, tak člověk si pod pojmem energii vždycky představí nějakou sílu. Ale protože když se řekne, co to je energie, tak je spoustu lidí, kteří si uvědomí nebo si představí energie... Hm tak někdo pod tím vidí třeba elektriku, někdo pod tím vidí nějakou atmosféru, jako myslím náladu, když to tak řeknu, někdo si to představí motivaci, někdo nějakou sílu a někdo prostě se na to dívá čistě jako fyzikálně, to znamená jako energie, nějaký blesk nebo něco. A samozřejmě jsou tady lidi, nebo spoustu lidí, co se na to dívá čistě, zase ezotericky, to znamená energie, něco mezi nebem a zemí. A teďka máme tady v tom, že prostě je na to tolik pohledů, tak samozřejmě člověk, jak to nedokáže úplně jasně a racionálně uchopit, tak pak samozřejmě nedokáže s ní ani tolik pracovat, nebo bere to jako, že to je něco nadpřirozeného. A já, když bych to měl jednoduše vysvětlit, tak e, energie v podstatě může být jak fyziologická, nebo respektive můžeme si to dát do dvou šuplíků, energie, kterou si vyrábíme. To si vyrábíme jako fyziologicky na základě našich fyziologických pochodů v těle. Mm -hmm. A to je samozřejmě energie, která, která, kterou ovlivňujeme podle toho, jak jíme, jak se, jak, teda, jak se stravujeme, jak v podstatě jak odpočíváme, jak se hýbeme. A, a ten způsob, to ovlivňování této energie, se nazývá úplně jednoduše zdravý životní styl. Jenže to, že se člověk dobře vyspí, dobře nají a že je odpočatý, neznamená, že potom je schopen ovládnout třeba své emoce, nebo je schopen ovládnout v podstatě udělat něco, co je mu nekomfortní, třeba dát výpověď v práci, nebo někoho propustit, nebo naopak mluvit před, před lidmi, nebo, nebo právě zvládnout tady ten soutěžní, soutěžní tlak, protože to samozřejmě souvisí už s druhým typem energie, který, který už tak jako lehce uchopitelný není. Můžeme to nazvat třeba energie volná, nebo energie emoční No a tady tato energie, která různé náboženství, různé kultury ji nazývají různě, to znamená v jindové ji říkají prána, a číňaní ji říkají či, Japonci ki, Izraelci mana, a my čistě říkáme energie. Takže to je potřeba napřed umět rozlišit, že vlastně tady tyhle energie spolu nějakým způsobem souvisí, navzájem se doplňují a najednou se stane něco, že prostě se obrovsky navýší a z toho vznikne tento výkon. Chápu to správně, dejme tomu, mám málo mentální energie, jdu si na 30 minut zaběhat a hned ten mozek funguje vodoslíp, což je takový to fyziologický přízemní vysvětlení nějakým způsobem. No a potom já to třeba vnímám tak, že když člověk má hodně energie a, teď nevím, jestli to je fyziologická nálada a tak dál, tak najednou vlastně nic není problém. Člověk vidí vlastně takový ty velké myšlenky, co všechno se dá udělat. No a potom, když jako třeba ty energie málo, tak vlastně člověk všechno hned vidí v nějakém špatném uh, světle, nebo spíše takový pesimističtější. Jak vlastně z to z toho, čemu ty se věnuješ, to je ta mentální odolnost, jak to trénovat? Protože svaly umíme trénovat, uh, zhubnou lidi poměrně jednoduše, s a tak dál. ale jak se s tím pracuje? Tak já se zkus, nebo zkusím odpovědět uh, co nejvíc jednoduše, protože tady téma samozřejmě vůbec jednoduchý není. To, jak člověk smýšlí, jinými slovy to, jak se staví k věci, že si něco na něco se dívá negativně, nebo se na to dívá pozitivně, nebo má, se hledá řešení, nebo naopak hledá problémy, tak je v podstatě spojeno s tím, jakou má energii, nebo jakou má kvalitu energie. A kvalita energie se pozná podle pocitu, protože pocit je to, jak my komunikujeme s naším odvědomím. A pocity jsou to, jak v podstatě my komunikujeme s hladinou naší energie. A teď se nebavím o pocitech, cítím se dobře nebo špatně, to je obecný. Já se bavím o pocitech, které ne často si uvědomuje, že my vůbec se tak cítíme. A to jsou pocity, jako je třeba, řeknu v tom negativním slo slova smyslu, třeba když se cítím ohrožený, nebo se cítím napadený, nebo přehlížený, opuštěný, neceněný. A v podstatě chycený v pasti, nechaný na holičkách a tak dále, těch pocitů je celá škála. A oproti ním jsou zase pozitivní pocity, jako je třeba například motivovaný, hrdý nebo oceněný. Jo? Představte si, Představ si, Michale, co se stane s tebou, s tvojí energií, ve chvíli, kdy někdo přijde, někdo, koho si třeba vážíš, někdo, kdo je ti blízký a teďka ti řekne, jo, seš dobrý, no, za něco tě pochválí tak automaticky, světa. Přesně tak, automaticky se to projeví na tvém pocitu, ty se začneš cítit třeba například oceněný, aniž by si to uvědomil, ale výsledek, jak se to projeví na venek, je to, že se najednou narovnáš, najednou začneš koukat do dálky, no, v podstatě najednou se ti vyjede ti rohlík, to znamená, začneš se usmívat a najednou se stane něco, co v podstatě málo kdo řeší, že, že jenom tím, že se změní pocit, tak se změní postoj těla a automaticky člověk, který je narovnaný, který se dobře cítí, tak i pozitivně smýšlí. Takže bych to takhle přirovnal, tak tady máme skleničku a já se zeptám, je, do, je, plná, je z poloviny plná nebo je z poloviny prázdná? Podle čeho se rozhodneš? Můžu to změřit, anebo každý se na to podívá jinak. Tak jo, a teď jde o to, že ve chvíli, kdy já se budu, to, jak já se na to budu dívat, záleží mu, na mojí kvalitě energie, jakou zrovna v tu danou chvíli mám. Protože pokud mi bude dobře, jinými slovy, budu mít v těle kvalitní pocit, tak automaticky budu mít dostatek energie a, a, a ta hlava bude smýšlet, jo, ještě mám, protože nemám v sobě pocit, že mi něco schází. Takže bude z poloviny plná. V okamžiku, kdy se budu cítit špatně, to znamená, řekněme, ne, po cestě sem jsem se třeba s někým pohádal, nebo mi něco nevyšlo, nebo, nebo v sobě mám nějaký pocit, který neodpovídá, řekněme, kvalitnímu pocitu, tak automaticky budu koukat na tu skleničku deficitně, už mi schází. Mm -hmm. Protože já sám v sobě něco mě schází. A to je ten kvalitní pocit, nebo kvalitní energie. A o tom je vlastně ta mentální odolnost, že když na mě jdou tyhle ty negativní vlivy, tak já bych na to dokázal adekvátně, dobře, rychle reagovat, nebo? A zase, mentální odolnost je vlastně dovednost, která se skládá z pochopení celého kontextu té, řekněme tady, jak funguje energie a jak jako má, jaký má dopad na naše chování a jednání. Jinými slovy, já použiju větu, kterou jsem si jsem slyšel vlastně od člověka, který už nežije, David R. Hawkins, který pronesl větu síla informace leží v jejím kontextu. A to je přesně, to je přesně ono. Jo? Ve chvíli, kdy já chápu kontext, to znamená tady je nějaká situace a na ní pohlédnu v širším kontextu, to znamená Například ty za mnou přijdeš a, a, a budeš tít, budeš mi říkat třeba, že ti že je špatně, ale já prostě vím, že týden předtím už nic jiného neděláš, než třeba řešíš, já nevím, řeknu třeba nějaký osobní trouble, třeba rozvod nebo něco takového, tak automaticky se na to tvoje, že, že ti je špatně, tak se budu dívat jinak, než když přijdeš a já uvidím, že prostě tě někdo uhodil do břicha tebe a, řekl, ty mi řekne, že tě bolí žaludek. Jo. To je triviální příklad, ale v podstatě ten kontext, který já vnímám, spojený s tou, s tou danou situací, tak je vlastně a, moje vnímání, moje odpověď na, a, na, v podstatě to, co by si měl dělat. Takže v prvním případě ti poradím něco jiného, než ti poradím v druhém případě. V druhém případě ti řeknu, ať, ať si jdeš pro let, a v prvním případě ti řeknu, ať, ať se jdeš vyspát ať se vklidňu, ať si z toho nic neděláš, co se ti děje doma. Uhum. A to je vlastně mentální odolnost. Je na základě racionálního pochopení vlastně těch zákonů, energie a to, jak to vlastně všechno funguje, tak jsme schopni v dané situaci vždycky rozšířit kontext pochopení toho, toho daného tématu a samozřejmě už a následně aplikovat různé metody, ať už jsou to metody dechu, ať už jsou to metody vizualizace, ať už jsou to v podstatě určité principy, které, které, vím, že nějak fungují, ať už jsou to v podstatě fyzická cvičení, ať už jsou to nějaká, nějaká řekněme, energetická masáže, ať je to cokoliv, tak já v tu danou chvíli to aplikuju tam, kde je to zrovna potřeba. Takže když vím, že mi padá energie, protože mám třeba nějaký pocit, tak já potřebuju ten pocit prostě nahradit pocitem jiný, tím zvednu energii, když zvednu energii, automaticky začnu jinak smýšlet a automaticky mi jinak začne fungovat tělo. Takže je to jako komplexní v podstatě vzdělání k tomu, jak se mít více ve své moci. Já docela vnímám takovou paralelu, my se věnujeme doplňkům stravy, výživě, obecně jakoby lifestyleu, sportu, no a vlastně e, přicházejí dost nám takový ty e, dotazy, které jsou zaměřeny na tom, zase jsem nezhub, tak co jako teď, co jako s tím a za mě tam vždycky vidím tu, když budu mít ze 100% pořešenou stravu, na 100% nějakou drohu ještě čas a potom nebudu dobře spát, nebo přesně každý den budu v práci s průzelej, tak to vlastně dohromady nemůže fungovat. Je to teda o tom jako hledání těch aktuálně jako nevyřešených témat nebo slabých částí a umět je rozpoznat vlastně, kde jsou ty moje slabiny? Já bych to trošku, bo ze svého pohledu, přemýšlím, jak to jako verbalizovat, protože vemte si, že, nebo vem si, že máme, že máme nějakou prostě energii, a tomu říkám, že to jsou nějaké polínka, nějaké paliva na ten den. A ta se skládá tady z těch dvou typů energii, to znamená podle toho, jak jsem na tom fyzicky, to znamená, jak žiju, jak se, jak se stravuji, jak mám pořešené všechny tady ty věci, je jedna věc. A druhá věc je ta volná energie, to znamená, že ať už ho nazveme emoční, duchovní, jakkoliv, to znamená něco, co v podstatě mi se navzájem ovlivňuje. A teďka já vlastně tady, tady ten svůj energetický fond, ten kanál můj, který vlastně, kterým ty energie jako proudí, tak já vlastně to můžu přirovnat, že mám nějaké palivo na ten den. A teďka to jsou polínka, symbolicky nějaké palivo. A vlastně každé téma, které, kde já zaměřím pozornost, tak vlastně já tam symbolicky tam hoří ohýnek a já tam symbolicky začnu házet to polínko. Jinými slovy, když něčemu věnuju pozornost, tak tomu dávám energii. A teďka si vem, buď to může být ohýnek typu zhubnout, chci zhubnout, nebo to může být ohýnek typu práce, nebo to může být ohýnek typu a, jít cesta do práce, nebo nějaký vyřízení mailů a tak dále. A nebo politika. A nebo politika, samozřejmě. A teďka já vlastně tím, že se tam na to zaměřím pozornost a začnu tomu věnovat, začnu nad tím přemýšlet, začnu ještě k tomu něco fyzicky třeba dělat, tak já tam hážu ty polínka svoje. A teďka si vemte, nebo vem si, kolik těch, kolik těch vlastně ohinků patří do toho kurzu toho, toho hubnutí. To znamená, pokud já mám například. Uh, ten ohýnek jako chci zhubnout, tak já vlastně potřebuju co nejvíce těch ohýnků, kam já hážu ty své polínka a musí odpovídat vlastně tomu, to musí ve své podstatě odpovídat tomu a, v hlavnímu ohni, tomu hlavnímu cíli, těch aktivit, těch aktivit zhubnout. Jo. Já to přirovnám trošku na jiným příkladě, například, když někdo chce třeba přestat kouřit. Tak vemte si, vem si, že já mám, já mám v podstatě energii a tu energii, ta energie někam jde a tam je nějaký návyk třeba to kouření. Ale ve chvíli, kdy já chci přestat kouřit, tak tím pádem říkám, já přestávám dávat energii kouření. No jo, ale když přestanu dávat energii, energie se nedá zastavit. Energie jde pouze přesměrovat. A nebo změnit, buď změnit směr, nebo prostě přeměnit. Jinými slovy, já nemůžu něco zastavit, přestat. Já můžu akorát přehodit pozornost jiným směrem do jiného ohinku. Takže já místo toho, aby házel polínka do ohinku kouření, tak začnu házet polínka do ohinku třeba běhání nebo zdravého životního stylu. Jinými slovy, já potřebuji nahradit ten ohýnek něčím jiným. A to je stejně s tím hubnutím. To znamená, že jestliže já mám tady hlavní oheň je hubnutí, a k tomu mám x aktivit, které vůbec povahově k tomu nesouvisí. Tak samozřejmě ty moje polínka jdou do jiných směrů a já automaticky potom mi chybí energie následovat ten hlavní cíl, což je to zhubnutí. A teď, teď nevím, jestli jsem srozumitelný, tak jak, tak jak jsem to řekl. Já to docela chápu, takže když někam budu věnovat pozornost, tak to vyvolá nějakou reakci. Někdy dřív, někdy později. Je možný, že takhle se to dá vysvětlit, protože já třeba používám úplně takový ty jednoduché metody. Často jsem měl zlo, zlozvyk, ráno jsem zapnul telefon, první věc, což je asi jako šílený, a tak vlastně první týden si jako, dejme tomu hodinu a půl ho nezapnout, tak je to poměrně dřina, ale potom už je to jako jednoduchý a je to automatický návyk, stejně tak jako nesledovat zprávy a každý den si na 15 minut něco přečíst tak mi přijde, že to je poměrně jako jednoduchý návyk a vlastně mi přijde, že když někam, já nevím, hodím míč vozeď, tak se vlastně mi vrátí tím adekvátním směrem nebo způsobem. Tak tady, tady jsi mi nahrál na například, který mě napadá. Například, abych mohl se lépe strahovat, nebo abych mohl v podstatě lépe vypadat, tak logicky potřebuju kvalitněji jíst například, že? Menších, menších porcích, kvalitněji, více hýbat, a tak dále. A ve chvíli, já si řeknu: TOhle nebudu jíst, tak automaticky zastavuji energii. Buď můžu udělat, že to, místo tohodle budu jíst tohle, anebo můžu udělat to, že prostě uh, jenom zvýším, nahradím tu kvalitu, třeba že místo salámu začnu jíst šunku. Mm -hmm. no, že začnu postupně nahrazovat a já budu, půjdu vlastně po malých ne Je to stejné, a když někdo třeba chce, začít cvičit, ale nedovede si představit, že by třeba šel do té posilovny, protože je to pro něho jako velký výdej, jako energie, ať už myslím ta cesta s tím, teď to zařizování a všechno a tak dále. Tak buď počkáš se ta motivace, opravdu ta energie nakumuluje tak, že prostě se naštve jde do toho, a nebo může začít pomaličku, to znamená, může si napřed udělat, já nevím, pět kliků, pak deset kliků, jo, pak pět kliků, zase pak třeba tři kliky. A když se to nasčítá za ten den, tak, za ten den, nebo týden, tak najednou zjistí, že udělal sto kliků za týden. A když se na to, kdyby se na to podíval tou optikou toho prvního dne a řekl, teď mu mám udělat 100 kliků, tak v podstatě si řekne, tak to už to, to stejně nedám, na to už se rovnou můžu vykašlat. Jo, já si myslím, že profi sportovci by ti potvrdili, že ty první tréninky po volnu jsou asi nejtěžší, přestože nejsou tak tvrdý uh, jako, jako, ty předtím. Samozřejmě, no. Pojďme možná k tomu, jak ty teda konkrétně pracuješ a začneme třeba u těch sportovců. Jak s nimi vlastně řešíš tu mentální přípravu, protože to je něco tak strašně neuchopitelného a znám lidi, který se říká, ten má ohromnou jako mentální sílu nebo je strašně odolný a někdo přijde důležitý závod, no a najednou se sesype, tak uh, vždycky, vlastně, v první řadě je nejdůležitější vlastně chápat, chápat vlastně, proč bych něco takového měl dělat. Jo. To znamená, ve chvíli, kdy uh, já jsem třeba sportovec, a teďka se mi děje něco takového, že třeba na tréninku podávám určitý výkon, a pak najednou přijde zápas, a já nejsem tu, tu stejnou činnost, Zopakovat v té stejné kvalitě, tak to znamená, že v podstatě uh, něco mě ovlivňuje do takové míry, že, že uh, mi to vlastně brzdí, brzdí ten, ten můj výkon. A já potřebuji napřed pochopit, co to něco je. Jinými slovy, já potřebuju chápat, co se se mnou děje v tom momentu, kdy jsem na tréninku, jak to funguje. A co se se mnou děje ve chvíli, kdy tam prostě, když jsem mimo trénink, když jsem v zápase, kdy najednou jsou tam diváci, najednou kdy tam mě koukají sponzoři, najednou kdy koukají, kdy jde o výsledek, kdy se o tom bude psát a tak dále. To znamená, když najednou jsou tam úplně jiné okolní vlivy než předtím. A já potřebuju napřed chápat, jak mě to ovlivňuje energeticky. Protože dneska, když se podíváme na výzkumy různé a všude je o tom psáno, tak se říká, že dneska, že člověk vědomě funguje třeba na 5 to znamená, 95 toho, co děláme, tak se odehrává na podvědomé rovině. A co tím konkrétně mám na mysli, protože samozřejmě to je taky zase složité téma pro, člo pro lidi, kteří se v tom ne neorientují, tak, tak si třeba ve, Michale, kdy jsi poprvé dělal autoškolu, mm -hmm. tak pamatuješ si tu pamatuješ si tu cestu, na to, jak jsi vlastně dělal zkoušky, pamatuješ si to? Jo, jo, to si pamatuju moc dobře. Ne? Pamatuješ si, kudy jsi jel? A, jo, jo, já, jako nevím přesně, ale 80% jo. asi bych si jako typu... Pamatuješ si, jak vypadal ten ten instruktor, co s tebou seděl? Jo, jo, úplně přesně. Jo. <laughs> tak, a teď se podívej, že vlastně, když si jel poprvé tu autoškolu a tak dále, tak si pamatuješ všechno z té, z té cesty. Jinými slovy, maximální pozornost šla na uvědomování si té cesty. No a dneska, když jedeš třeba, já nevím, z Prahy do Brna, po d kolik si z toho pamatuješ z té cesty? Když vůbec nepočít... poslouchám audioknížku. No? To znamená, pamatuješ si akorát tu audioknížku. Když bych se tě zeptal, co na té knížce bylo, co na té cestě, ne na knížce, ale co na té cestě bylo. Na Vysočině sníh. Na ní, to si možná zapamatuješ, ale samozřejmě si, my si že třeba mi uběhne 10 minut cesty, já vůbec nevím, co se na té cestě dělo. Hmm. A to je právě to, že ve chvíli, kdy a, že ten náš mozek a, vědomí se vypíná ve chvíli, na něčím přemýšlíme. Jinými slovy, když přesměrujeme pozornost jinam. Takže v okamžiku, kdy já začnu poslouchat audioknihu a tu audioknihu v podstatě začnu přemýšlet ještě navíc nad těma věcma, co jsou tam řečeny, říkány, tak automaticky někdo musí dál řídit za tebe. Protože tvoje vědomí jde úplně jiným směrem. Takže vlastně za tebe řídí podvědomí. Autopilot. No? Mm -hmm. tak a teď takových věcí děláme, podívej se kolik věci děláme denně jako... více nevědomě než Samozřejmě, to se, to se, říká se ty 95%, mm -hmm. takže pokaždý, kdy naše pozornost jde směrem třeba například je zaměstnána přemýšlením, řešením nějakého problému, přemýšlení nad něčím a tak dále, tak v tu chvíli někdo musí vést náš život jako za nás hýbat rukama, nohama, ty nemyslím jenom vitální funkce, ale myslím třeba někomu odpovídat, řídit, jo, prostě provádět nějaký činnosti a to dělá za nás podvědomí. A teďka vlastně to, co se děje u toho sportovce, tak ten sportovec uh, nějak tiká té, v té tréninkové fázi a nějak tiká v té zápasové fázi. Ale to, co rozhoduje, je z 95 jeho podvědomí. Jinými slovy, on vůbec neví, proč najednou mu vypíná nějaký sval, proč najednou začíná přemýšlet nad něčím, co nechce přemýšlet. Proč mu najednou do hlavy skočí myšlenka, to nedám, nebo co když to zkazím? On vůbec vlastně nad tím nemá vládu, protože 95% se děje podvědomě. A vlastně, když se, když to řekneme, co s těma sportovcema je, se jako je potřeba dělat, napřed je vzdělat v tom, jak funguje jejich podvědomí a jak se projevuje pokles vlastně kvality energie, což vlastně čím, čím méně kvalitní energii máme v sobě, tak tím více za nás jedná naše podvědomí a naše staré návyky, které máme nabrány z dětství, z dospívání, od našich rodičů v podstatě a tak dále, protože ty jsou tam zakódované, jak kdybychom měli na playback. Mm -hmm. Takže to je vlastně ten první krok, ten to je vzdělání. A na základě toho, když ten sportovec začne už tomu rozumět, to znamená chápe, co to je energie, chápe, jak ta energie ovlivňuje, prostě jak mu klesá, to, tak. tak tím, že tomu začne rozumět, tak to pro něho celá ta práce začne dostávat větší význam. A když pro nás má něco význam, tak automaticky tomu věnujeme větší pozornost. Takže pokud například já budu nějak vypadat, budu třeba, řekněme, při těle, a jak říká můj kolega kondiční trenér, mám, budu mít na sobě hodně pasivní hmoty, uh -huh. tak, tak, tak do jaké míry s tím začnu pracovat? No, do té, do té míry, jaký to pro mě má význam, tu pasivní hmotu nemají. A najednou potkám třeba nějakou holku, která se mi líbí. No a co začnu dělat? Automaticky pro mě začne mít význam lépe vypadat, takže automaticky tam bude i víc motivace na sebe začít pracovat a začít cvičit. Je, proto třeba lidé začínají nejvíc začínají cvičit a pracovat na sobě, třeba když se rozejdou z nějakého dlouhodobého vztahu, nebo když dostanou výpověď v práci, když se jim stane něco v životě, co v podstatě s nimi zatřese a co, co vlastně oni vygenerují třeba energii v steku na to, aby, kterou pustí do toho, že se pustí a začnou, začnou třeba cvičit, aby lépe vypadali. Takže zpět k tomu, abych zase nebyl dlouhej z hlediska tady toho jako košatej, tady z hlediska toho vysvětlování, tak víceméně ten sportovec musí napřed být vzdělán. A když je vzdělán, tak automaticky už potom nebojuje tady s tou formou přípravy, protože tím pádem to pro něho je uchopitelné. Není to něco prostě nějaký čárifuk, nebo jak mě vymývač mozku, nebo tak, jak se tady ta profese taky někdy nazývá. Ještě pořád je dneska. No, už tolik ne, ale dřív si pamatuju, že jsem tak byl nazýván a tak dále. A v tu chvíli se to stane jenom součást něčeho, tak jak pracujeme na fyzické rovině, stejně tak pracujeme na emocionální rovině, tak stejně tak je potřeba pracovat na mentální rovině. A mentální rovina znamená, že já chápu racionálně, co se se mnou děje a používám k tomu nástroje k tomu, používám nástroje k tomu, abych ty, abych dokázal okamžitě tu energii zase si zvednout, protože ve chvíli, kdy mi jde do mozku kvalitní energie, automaticky funguje neokortex a neokortex je to, co nás odlišuje zvířat, tam je naše inteligence. A ve chvíli, kdy já třeba soutěžím, tak samozřejmě všechny ty dovednosti, ať už jsou to taktika, ať už je to prostě ty šablony, ať je to v podstatě to, co nás napadá, jak vyřešit situaci, tak sídlí v neokortexu. Uh -huh. A my ten neokortex, pokud k němu má, nemáme přístup, no tak hold, prostě je to nám chybí na jedno místo, uh, na tréninku střílíme kulometem a najednou se dostaneme do zápasu a máme v ruce špuntovku. Uh -huh. no? Chápu asi potom, když lidi už se s tebou potkají, eh, tak je poměrně jednoduchý nebo už jsou nějakým způsobem vedený. Já třeba nebo každý si dneska může na internetu dohledat informace, jak líp jíst, eh, suplementace, spánek, světlo a tak dál a tak dál. No ale vlastně, jak by normální člověk, jak může začít nějakým způsobem pracovat na svým mentálním zdraví, mentální odolnosti, nebo teoreticky, až teda práce na tom podvědomí, jakoby sám je to vůbec možný? Teďka myslíš, práce na podvědomí sám si je možný? Myslím jako, že obecně chci se nějak teda vzdělávat v tom mentálním zdraví, nebo nějakým způsobem mě ta psychika zajímá, tak můžu číst knížky. Samozřejmě, to vzdělávat se je vlastně na prvním místě, to znamená vzdělávat se v této oblasti. Ano. Ale potom ty věci, které si zmiňoval ty, tak už jsou asi dost jako komplikovaný, třeba jak, jak, konkrétně ten sportovec, co se mu vypíná a v těch krizových situacích. Tam se jedna. dostáváme a já to vlastně vysvětluju, vysvětluji v té knize, kterou jsem napsal ve chvíli, kdy aby, abychom byli schopni se dostat na téma, uvědomit si téma, to znamená dostat ho do vědomé roviny, potřebujeme vystoupat, teď to řeknu takovým způsobem, vystoupat energeticky do takové výšky, aby abychom, abychom ho viděli z určitého nadhledu, to téma. Abychom se na něho dokázali podívat objektivně. Jinými slovy, taky vystoupit z té emoce a tak dále, která nás třeba svazuje. A buď to mu, mohu dělat sám, tím, že v podstatě se vzdělávám tím, že nějakým způsobem zraju jako člověk, že získávám zkušenosti, anebo mohu využít zkratku, a to je to, že si půjčím energii, pronajmu energii někoho jiného. Jinými slovy, jdu za koučem, jdu za terapeutem, nebo jdu za odborníkem, který mě poskytne v podstatě svoje, svoji kompetenci, svoje know-how, poskytne mě svoji energii v podobě svého biopole. A na základě vlastně, ať už rozhovoru, nebo nějaké metody, nebo prostě to je jedno co, tady těm metodám se říká metody energetické psychologie, tak mně se podaří společnými silami vystoupat do té výšky, že já to téma pochopím a takzvaně ho, jako, když ho pochopím, tak ho dostanu do vědomé roviny. Protože tam už, nachá, tam už, se, tam už se, stává vlastně, tam už se děje takový jev, že vlastně a, já když tomu tématu porozumím a pochopím, proč to téma vlastně mám já, proč se mě týká mě a co mi to může přinést do života v tom pozitivním slova smyslu, tak v tu chvíli vystoupím z té role oběti a naopak to téma začnu vítat. A když ho začnu vítat, tak jsem na tom nejlepším kroku, jak se z toho dostat ven. Jo, takže když vlastně vím o nějakém tématu nebo o nějaké situaci, která mě stresuje, tak pak spolu jsme schopní na tom, na tom, pracovat zjednodušeně. Ano, buď spolu, nebo prostě s terapeutem obecně, jo? protože vlastně coaching, když se podíváme na slovo coaching, tak, tak koučování je, je vedení, a je práce na mentální rovině, skrz kterou se, skrz kterou se samozřejmě zapojí určité emoce, přes kterou jo, dá se zapojit i určitě tělo, těch metod je spoustu. Ale když se bavíme o terapií, tady té terapiích energetické psychologie, tak těch je taky spoustu a tam v podstatě se jde do té, do, tam se pracuje s energií volnou, nebo respektive tam se pracuje s emocemi a tam se pracuje jako daleko hlouběji přímo s podvědomím, které hmm. v podstatě ovlivňujeme 95 naší. naší A zase to číslo je v podstatě neber jako, neber, neber jako dogma. Jo? Jo, jo, chápu. My už spolu spolupracujeme dlouho, já už jsem zažil několik workshopů, kde vlastně ty paradoxně na té psychické stránce pracuje s tělem nebo všechno si ty lidi můžou zažít reálně na těle a potom to jenom dává až u flipchartu do kontextu a vysvětluje, že jak to funguje. A ostatně o tom je ta kniha, kterou jsem zhltnul asi během dne, kde je vlastně popsaný tuším celodenní seminář. To Přesně tak. A mě vlastně v roce dva roky zpět, kdy byl ta první, byla ta první vlna covidu na jaře, tak mě vlastně ze dne na den odpadly většina tréninků, firemních tréninků, prostě, kde jsem měl skupiny lidí a tak dále, protože to bylo vlastně, se nemohlo potkávat a tak dál. No a já jsem tehdy naznal, že je čas tvořit, že konečně je prostor pro něco, pro co jsem předtím prostor neměl. A řekl jsem si, když nemohu a nemohu chod mezi lidi, tak v podstatě to svoje, tu svoji práci stvárním do literárního díla. Takže vlastně ta kniha je autentickým záznamem z toho, jak já vedu seminář. Můžeme ukázat možná pro ty, který by to zajímalo. A je to, je to vlastně knížka, která je mým pohledem, respektive já tam vystupuji jako ten vypravěč s tím, že je tam nahlédnuto do toho, jak jak přemýšlím, je tam, je tam nahlédnuto do toho, jak přemýšlejí e, ti lidé, které já vedu. A je to vlastně o tom, jak, jak vedu o, 16 vrcholových manažerů velké firmy, která víceméně pod tlakem a, svých zahrani, nebo zahraniční matky a, a která vlastně lidi, ať se snaží sebe víc, tak pořád jsou jim zvedány laťky, pořád jsou po nich chtěny. chtěny. Větší výkony a v podstatě ten management už jako neví, co má dělat. Takže to je zadání, že vlastně a jsem na semináři s takovou firmou, s těmito manažery a vlastně celá ta kniha je o tom, je to reportáž, že to vlastně záznam z toho, jak já je vedu. Takže tam ty techniky jsou popsány vyloženě v akci. To znamená, všechno, co tam v té knížce je, tak je autenticky, je prostě odžito za 15 let mé praxe a. A je to se skládalo ze stovek seminářů, které já jsem vedl tak, aby to dávalo jednotnou linii a to odpovědělo na ty otázky, na které tady se taky spolu bavíme. Když půjdou lidi na radimvaligura.com, doufám, že to je správný web. Ano. Jo, super. E, tak vlastně tě tam uviděj e, v obleku, v kimonu, potom tě tam uviděj e, s gumovým mečem, ty vlastně vycházíš z aikida, jestli se nepletu. To ani tak ne, z aikida, ale samozřejmě, to, co mě tak nějak jako mou práci definuje, tak je propojování dynamických pohybů z profesionálního sportu respektive a z bojových sportů, to znamená práce s tělem a překládání do té mentální roviny, to znamená aplikace do oblasti biznisu, do oblasti vrcholového sportu, víceméně ty věci, co já vykládám, jak funguje energie, tak já dám do takové uchopitelné roviny do dynamického pohybu, takže když ti mám ukázat, jak se budeš chovat ve chvíli, kdy vedeš třeba poradu a někdo tam, a někdo tam začne třeba sabotovat nějaké řešení, to znamená neustále jenom hledat problémy, tak já ti dám třeba do ruky meč, vezmeme si meče a já ti vysvětlím, co se tam vlastně děje na úrovni těla, jakým způsobem jako člověk reaguje a co dělat pro to, aby v podstatě se došlo ke konstruktivnímu, ke konstruktivní spolupráci. Takže to vlastně to je tam taky popsáno, jako samozřejmě je to je to v kontextu, protože je to 280 stran, takže si myslím, že je tam hodně jako vysvětleno uh, kolem, vše, kolem, dokola všechno, ale na druhou stranu, na druhou stranu uh, tam samozřejmě není, není, všechno, co, se, co, co je potřeba tady proto dělat. Ty pracuješ i s hemisférama? Uh, a s podobnými věcmi, s který si lidi můžou zažít na vlastní kůži, což já, když jsem na tom semináři nebo několikrát, tak vlastně je dost často ty lidi, kteří tě neznají, tak jsou takový skeptický, si říkají nějaký tenisový kre, tre, trenér nás tady, pardon, málem jsem se přeřekl, nás tady bude motivovat. No a vlastně tím, ty po chvilce nějakého úvodu řekneš, pojďte se převlíz, jdeme se hejbat. A oni to zažijou na vlastní kůži, pracují zároveň i takhle s dětma, jak vlastně fungují ty hemisféry, nebo jak se s tomuhle všemu dostala, jak ta metodika vznikla? No to je, to je vlastně já když 2005 jsem na sobě zažíval situaci, které jsem vůbec neznal, to znamená prostě najednou to, co jsem tady říkal na začátku, to bylo vlastně s tou Martinou, tak já jsem potřeboval vědět, jak, jak, jak to zvládat. A tehdy jsem potkal lidi, lidi kteří, kteří, jako tyhle věci dělali zase v jiných sférách, na jiné úrovni a, a já jsem se začal vzdělávat tady v té, v té, můžem říct, i v, tady v tom ezosvětě. A dneska můžu říct, že vlastně, já, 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 když, to tak, já, když se mě někdo zeptá, co vlastně dělám, tak já říkám, já racino, racionalizuji ezoteriku. Jinými slovy, já tlumočím něco, co je mezi řádky, tlumočím tak, aby to ten člověk pochopil aby s tím docházel pracovat. To znamená, teď odpovím na ty hemisféry, protože levá hemisféra, spoustu lidí ví, že prostě je prostě analytická. A je tam vlastně paměť, je tam, je tam ta vnímá čas, když to ta pravá hemisféra, ta analytická není, ta je, ta je kreativní, ta, ta víceméně ta vůbec nevnímá čas a, a, teďka samozřejmě jedna věc je vědět, co ty, k čemu ty hemisféry jsou, ale druhá věc je chápat význam těch hemisfér na náš život. A když to přeložím právě tady do té praktičtiny, já říkám, tak, tak, levá hemisféra tam sídlí veškeré naše dovednosti. To znamená, tam jsou ty, když to dám na sport, tak tam jsou ty šablony, tam jsou ty techniky, tam je to, co mám dělat, tam je vlastně ten výkon jako takový, to znamená schopnost provést věci. Když to ta pravá hemisféra, tak ta zase, ta zase vnímá tu jemnohmotu, ta vnímá ten aktuální moment, jestli je správný timing, jestli mám zautočit nebo se mám stáhnout, naopak se bránit, jestli mám vystřelit nebo nahrát, protože to, že mám, když to převedu třeba do biznisu, to, že mám super argumenty a jsem perfektně nepřipravený. Ještě není zárukou toho, že když je použiju, takže je použiju ve správný čas a na správném místě, protože ten druhá strana třeba vůbec na to není zvědavá. A já najednou se vystřílím z argumentů jenom proto, protože nedokážu přes tu pravou hemisféru odhadnout ten správný timing. A třeba tam do toho vkládám nějaké svoje emoce, které mě nutí mluvit víc než bych měl, a tak dále. A to je v podstatě to, co. Co zase řeší tady ten přístup mentální odolnosti, kdy já tím, že poznávám sám sebe, tak jsem schopen v podstatě mít sebe více pod kontrolou a efektivněji, zach a efektivněji zacházet se svými polinky. Mm -hmm. uh, spousta knížek v tomhle tom oboru se dost často věnuje úspěchu, jak být bohatý, uh, pět dalších kroků k tomu, jak posunout svoji firmu. Obracej se lidi a věnuje se taky tomuhle tématu, jakože úspěchu jít dál, zlepšovat se, nebo spíše to o tom e, jako mentálním zdraví, e, klidu, pohodě, nebo je to propojení těch věcí? Je to všechno dohromady, no, protože kdy je člověk úspěšný, když se mu daří realizovat to, co chce, a pro každého znamená úspěch něco jiného. Samozřejmě má každý má nějaký cíl, Jestli, teď je otázka, jestli vůbec víme, co je naším cílem. A samozřejmě, když se nám daří k tomu cíli se blížit a toho cíle dosahovat, tak se považujeme za úspěšné. Teďka je, a teďka je ta otázka, co vlastně by tím cílem mělo být. No, protože pro někoho jsou to peníze, pro někoho je to prostě, jsou to materiální cíle, pro někoho jsou to zase abstraktní cíle v podobě nějakého, řekněme, duchovního růstu a tak dále. A každý Každý ten cíl přináší něco jiného, že? A my žijeme ve hmotném světě a potřebujeme realizovat fyzicky a potřebujeme umět tu hmotu, řekněme, ten fyzický svět, jako zvládat stejně jak ten duchovní svět. Takže vlastně tady ty, tady ty témata jsou propojené a, a ty, řekněme, ty, pop, ne, to nazvu poptávku, nebo v podstatě ti klienti přicházejí z různých oborů, protože já chodím tam, kde se otvírají dveře já nebuším na ty dveře, takže ve chvíli, kdy prostě je to firma, která pro něco takového je otevřená, tak pracuji s firmou, pokud je to univerzita, vysoká škola, sportovní klub, nebo prostě to, jsou to individuální klienti, tak v podstatě tam, kde je připraveno, tam, kde je půda připravena, tak tam se dá tady tyhle myšlenky zasévat a dají se s nima prakticky pracovat. Mm, to, co mě zajímá a fascinuje zároveň, dokážeš říct, proč někdo má fakt jako velký hlad po úspěchu, zlepšovat se a někdo vlastně jako v klidu, v pohodě, je to jako genetický věc, se kterou se rodím, nebo? No, tady, tady je to hodně složité, protože samozřejmě záleží, v jakém kontextu na to pohlížíme. My můžeme na ty věci pohlédnout jenom pouze z našeho života, to znamená, od řekněme, od početí až, od našeho početí až do současnosti. To je vlastně něco, ale taky můžeme rozšířit ten kontext, že na to budeme pohlížet přes takzvanou epigenetiku, to znamená, Můžeme jít přes, přes vlastně to, co dědíme, to, co si bereme před od našich rodičů a od jejich prarodičů, v podstatě z našeho systému. A nebo taky nám můžeme rozšířit úplně ten kontext do ezoteriky a můžeme se na to dívat z nějakého pohledu prostě minulých životů. To znamená, záleží v jakém kontextu na tom pohlížíme. To znamená, když, když se na to budu dívat úplně v tom nejširším kontextu, tak, tak samozřejmě to může být jako že v tomto současném životě, v tomto těle já v podstatě jako chci si splnit určité, určité poslání, které jsem prostě jindy splnit nemohl. Pokud se na to budeme dívat třeba z pohledu jenom toho, to, té malé optiky, to znamená z našeho aktuálního, řekněme, života, od našeho narození do, do současnosti, tak to může být taky prostě o tom, že, že, a, že jsem třeba v dětství a byl nějakým způsobem potlačován, nebo že prostě mě opustil otec, protože protože jsem, protože se naši rozvedli a já v podstatě teďka jako ja, spoustu mých klientů třeba a, a mnoho mých klientů, takových těch hodně ambiciozních, tak pak když, se, pak když se bavíme o jejich jako rodině, tak zjistíme třeba, že nemají otce. Je otec třeba s nežijou s otcem, jsou rozvedení, nebo s ním nemají kontakt a tak dále. A to je velice časté, to znamená ve chvíli, kdy se to projevuje v tom fyzickém, řekněme, výkonu. Znamená, když, když je někdo opravdu jako, jako o, výkonný, tak o, většinou zatím je nějaká, nějaká prostě jako, jako přehnaná ambice něco vykoupit, co dříve, dříve nebylo. No, ale to samozřejmě nechci to házet do jednoho pytle, může to být čistě prostě povahový rys. Opět nejednoznačná nebo respektive dost komplexní odpověď. Díky za ní. No a vlastně poslední věc, co mě taky zajímá, my jsme v tom tématu zdraví a dneska to je obrovský téma a jsou vlastně lidi, kteří jakoby to řešejí od A do snaží se pro to něco dělat, někdo to za mě až moc přehání, je z toho ve stresu, no a pak jsou lidi, kteří vlastně si jdou pro pilulku, zároveň k tomu tam jdou s faškou coca coly já nevím, bagetou a vlastně je jim to, je jim to jedno, jaký je pro tohle vysvětlení, protože tady už napřímo každý ví, že jako, nebo kdo třeba vykouří dvě krabičky cigaret denně, že ho asi za pár let nečeká něco hezkýho. Že ten instinkt za mě přežití je strašně silný, si myslím, pro každýho, ale vlastně někdo to jakoby je mu to úplně jedno na první pohled a někdo to prostě furt řeší. To jsme přesně u, u těch protikladů, Jo, a u té komplexity vlastně té odpovědi, protože zatím může být tolik, tolik v podstatě jako témat, proč to tak je. Jo. Proč si třeba člověk jako nevědomky ubližuje z důvodu toho, že třeba opravdu si ničí zdraví, ať už je to kouření, nebo prostě je to něco, něco vyloženě, vyloženě, prostě co ho destruuje a on to, ne, on to, on to jak kdyby popírá, jo tak to jsou prostě opravdu, že to je podvědomí, jako jednoduchá odpověď, že to podvědomí je daleko, daleko, daleko silnější než nějaká schopnost uvědomit si. A to je taky, souvisí to s nějakou sebehodnotou, jo? protože ve chvíli, kdy člověk uh, jako se, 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 se destruuje v dlouhodobým jako horizontu, tak zatím může být opravdu nějaký model sebetrestající, něco, kdy já se v podstatě kdy a já můžu něco dědit, nebo si můžu něco jako nést z generace svých rodičů, jo, a nebo se vyloženě mohu, mohu, uh, mohu, jako trestat za nějaké, nějaké svoje v podstatě... Jo, Byl strašný. jsem třeba na základce no. mezi těma horšíma a teď tím to chci ukázat, můžu to... Například, jo, velice zjednodušeně řečeno, tady na to se hrozně těžko odpovídá ve chvíli, kdy jako mám odpovědět v několika větách, jo, Pro, pravdu, opravdu, opravdu uh, když bych to zjednodušil, tak ta podstata věci je v tom, že vlastně to cítit se dobře, mm -hmm. být v kontaktu se svým vnitřním prostředím a mít kvalitní jako pocit, tak pro mě není, nemá větší význam, než si dát tu pizzu třeba. Mm -hmm. no, nebo než si dát to nezdraví. Jo, teď jsem, já jsem slyšel takový krásnej, takovej krásnej uh, takovou krásnou historku od mého, od mého lektora z konstelační, z konstelační školy. A ten říkal, a to je, a to je pěkná, pěkná historka, prostě jsou dva bráchové a ten jeden brácha je bezdomovec na ulici. A teď tam sedí a leží tam prostě a válí se tam a, a teď k němu přijde jako jiný člověk k němu přijde a, a, a vidí ho tam a říká a říká mu ty co, co, co tady děláš, jako jo, prostě co, jak se tam dostal, jsem dostal. No a ten, a ten člověk mu říká no tak... Můj táta, mojeho tátu zavřeli, když mi bylo 10, je ve vězení, matka pije, prostě nemáme peníze a tak dále. Co jsem měl dělat? No, tak jsem dopadl, tak jak jsem dopadl. No. A ten člověk, který se ho na to ptal, tak jde dál a teďka přijde k takovému krásnému domu, prostě kde je párty na, na, na zahradě, párty, tam spoustu usmívající se lidí, prostě drahý auta, jako je tam materie. A teď najednou on zjistí vlastně, že to je ten brácha toho bezdomovce. A tak se a zeptá se ho ty, jak, jak, jsi to takhle zvládl, jak se sem dostal a tak dá. A on říká, a mu a to řekne, tak můj otec v deseti letech, v deseti letech šel do vězení, matka pila, to, co jsem měl dělat, musel jsem se postarat. No, takže to je jenom o tom, jak prostě každý se postaví k tomu svému tématu a jak moc jako vidí význam v tom se posunout. A význam, to znovu zopakuju, roste kontextem pochopení. Takže čím víc my se budeme tady v těch věcech vzdělávat a hledat a hledat a rozšiřovat ten kontext, o to můžeme najít více energie a motivace na sobě něco měnit. Mm -hmm. no, složitá odpověď, ale strašně hezký příklad. Já si myslím, že to i tím můžeme uzavřít. Radimek, koho by to dál zajímalo, kde ti lidi můžou najít? Samozřejmě mám webovky, funguji, žiju v Brně, ale funguji Brno Praha, kancelář mám Brno Praha, a víceméně říkám, jaké jako, sociální sítě, ale... sociální sítě, mentální odolnost, to je teďka vlastně nějaký nik, pod kterým funguji z hlediska tady jako, jako propagace tady vůbec tady, tady toho tématu jako takového. A samozřejmě já, jako, kdo si mě najde, ten si mě najde. Takže kdo mm -hmm. jako, funguje tak, že co má být, tak bude. no, takže. A dneska vlastně na všechny číháš z, ka z každého knihkupectví. No, dneska, dneska. Je to pro mě nová situace, kdy je to měsíc venku na trhu, takže to je to pěkný, když to vidím za ulva za výlohou, samozřejmě. Nepopírám. Hezký, no tak ať se daří i prodeje a děkujeme a doufáme, že zase někdy přijdeš. Taky moc děkuji, Michale, za pozvání. Mějte se na skanou. Tento podcast slouží pouze k zábavním účelům. Žádné informace, které zde zazněly, nepředstavují radu. Jedná se pouze o osobní názory učinkujících a nemohou sloužit k diagnostickým, preventivním, léčebným, zdravotním nebo lékařským účelům. Pokud máte zdravotní obtíže nebo otázky týkající se zdravotního stavu, obraťte se na odbornou pomoc. Neneseme odpovědnost za případnou újmu, která vám vznikne v důsledku nesprávného naložení se sdělenými informacemi. Podrobnosti se dozvíte v informacích o podcastu.